tamhle, vidíš ty hadry? To bude ještě po starý bábě. Hej? Ještě jakoby po babičky mám. Mhm. Čo je v tej krabici? Nechod tam. Brom. Hadi. Do píči. Nehybná. Stůžky. Co by tam bylo? Tam je to tvrdé. Já vidím. Nejsem tak blbá. Nie? No, do piči. Co by tady? Ja neviem, ale proste, ako začali sme hady, To, co je v té šafarně, protože tam toho je hrozně moc. tam je dnuka veľa toho. No očividně, když to spodem propadává. Aha. Pekne. Zvonko hra. Poďme. Vážně. Nie, čo si. Ale chcel by som vedieť, čo je v tej žltej krabici. Je to ťažké? Čekaj. Koľko tu stálo? Najprv pozri. To je svetlo. Svetlo? Mlhovka. Neviem, či tam nebude dať čo... Sábra. Zase ty zastraš pětla pro... Ale nie som, ale že mi je teplo. A proto řveš? Nie. Já chci ten strava. Chceš? Až jednou si budu zřizovat byt, bude tam. Hej, Jo. taký strašný. Řeknu to Marušce. Jo. Bude tam i tohle a dole v zadní místnosti, jak je ta bílá hnusná ta, tak to tam budu mít taky. Ta bílá hnusná. To budu mít, to už mi slíbeno. Mě by zajímalo, co je v tom kufru. Batoh! Čo si? Počkaj. Drži. Zatím ten... No to ne. No to jo. Zatím tam je bagel, že? A tam je čo? A ešte tam ten? Hadí kůži. A tam, aha. To na mostíky. Staré noviny, ale úplne staré. Z kolikátýho? To je Rudý právo, ne? Práce. Denník revolučního odborového hnutí. Praha, středa 1. srpna 1840. 1984, prepač. Ale... Číslo 180. Cena 50 halížů. To je fakt krásná ta šafarna.